Máme tě rádi, rádi, Paráda. rádi. Máme To je super, no. rádi Daníka. Ty si tam krásně drží. Rádi Daníka. Opatrně, je takový trošku roztřepaný. Neboj, neboj, Je. neboj. Hop. Hop. Houpi, Daníčku, máme tě rádi, rádi, rádi. Máme rádi Daníka. Je. Je. Už to začíná studovat. Jako taky jsem tam nějaké jo. Daníčku, máme tě rádi, rádi, rádi. Máme rádi Daníka. Nazdar. Nazdar, Daníku. Teď toho víc zajímá, jestli ten foťák nebo ta houpačka. Ale já jsem blbě, nebo jestli jste vám páni Ne. Je to první nový zážitek. Dáňo, teďka by tu měla být babička s dědou ještě z toho. Tady by měli hačat teď, dávat si s náma něco dobrýho. I tady. No, perfektní. Je. Hotovo? Stačilo? Hotovo? Stačilo? Je. Hurá! Řekni hurá! Daň. Daň. Ty seš tak vysoko. Řekni hurá! Tak vysoko seš. No. Co studuješ? No tak jistě, to je zase něco nového, co ještě neviděl, že? Takhle. Jo, houpat. Myslíš, že jo? Že by Určitě, určitě. Chtěla bys něco dělo. Už pochopil, jako co to dělá za princip a že to není samo o sobě, že je potřeba, aby to někdo houpal. trošku ustrašeně. Kouk. Je. Hotovo? Stačilo? Zase Chviličku můžeme jako, Zase za jenom takový jak těma nožkama. A mají to pěkně vyřešené tady. Ten chemoplas,